Hezký a příjemný večer, dámy a pánové. Opětovně vás vítám v naší soutěži Chcete být klaxonem? Začneme přesně tam, kde jsme minule skončili, než náš milionář přerušil paní Petru. Doufejme, že odejde. Přeju hodně štěstí. Já zopakuju to, že jste zvolila klasickou variantu ze zadu. Co myslíte? Mohlo by. Jdeme na to? Jdem. Výborně. Tím to pokračuje tak, jak bych si to představoval. Ale riskovat zase tak úplně nebudu. Já bych mohl. Se pozná bleskvrna ocasem. Ty varhánky vzadu. Máme tady novou sestavu soutěžících, nových 8 kandidátů. Marcela Hrochová, učitelka sci-fi z Hradce Králové, Luděk Jaroslav Kovář, je porodní asistentka. Z Prahy Jaromír Kopecký hraje na podkyně z Nového Boru. Nové soutěžící známe, nevíme, jak se jmenují, odkud jsou, nevíme, kde jejich záliby, ale k tomu nám už tradičně pomůže. Seřaďte. Seřaďte místa konání od nejstarších. Zimních olympijských her, chronologicky od nejstarších. Dívejme se na správné pořadí. Správně odpověděli 2.